ruce dolů, rameno do zádu, ruce dolů, tak. Trošku si ho zpomal, tak. A čupoň, paty dolů, tlač. Paty, proto si stál v patách, ale trošku nebej. Tak ještě jednou. Kluci, a nemusíš jít až tak do zádu, zkrát si to trošičku, ať on to nevidí celou tu dobu, nebej. Tak jak já jsem tady dělala takový kroužek, už kluci. Paty dolů, stůj v patách. Už zatáčej. Ramena. Ruce k sobě. Paty dolů. A čupoň. Paty.